tou chvíli, než ten vlak nespadl celý ten most, tak parta těch dělníků pracovala vlastně na té konstrukci toho mostu. Někteří byli dole pod tím mostem, někteří byli přímo na té konstrukci. A teď, jak se to začínalo, vlastně, já nevím, naraz to prasklo nebo něco tam povojilo, prostě ten most se tedy začal šinout ven, někteří utíkali. A v tom přiletěl vlastně ten rychlík, že on najel, ten most spadl vlastně na ty koleje, ta jedna část toho mostu spadla na ty koleje, jiná část té konstrukce spadla tady na tu cestu. Tak vlastně ten rychlík v té plné rychlosti narazil, ta lokomotiva narazila na tu konstrukci toho mostu, vyletěla vlastně do výšky a pod to se srolovaly ty vagóny a ona vlastně dopadla na ty vagóny, ta lokomotiva. Já jsem stál vlastně, já nevím, 60 metrů od toho, že najednou dělníci pracovali na tom mostu, já jsem se díval ještě, co tam vlastně dělají, jak tam dělají. Naraz se ten most zahoupal a vlastně se řídila celá ta konstrukce dolů. Že ti chlapi, někteří, co byli dole, tak začali utíkat pryč, řvali. No, otočil jsem se a dvě vteřiny nebo tři vteřiny na to, jenom jsem slyšel zatroubení té lokomotivy toho rychlíku a strašný náraz, jako vlna prachu a už se to všechno demolovalo. Strojvedoucí z toho vlaku, ten neměl vůbec žádnou šanci zabrzdit nebo něco takového. Mě to připadalo, jak kdyby nebrzdil, možná, že brzdil, ale někteří ti lidi z toho vlaku, co nebyli zraněni, tak vystupovali ven, že panika, řev. Někteří, někdo volal záchranku, vlastně první, myslím, přijela sanitka, první, potom hned za ní přijeli hasiči. No a začalo se vyprošťovat ty lidi, ti, co se dali vytáhnout, jako ti, co nebyli tak moc zaklínění. Já jsem je dokonce pomáhal vyprošťovat zraněné i mrtvé. Třeba pod lokomotivou jsou dvě holky mladé, přimáčknuté, vlastně ta lokomotiva na nich leží, na těch holkách dvou. Třeba tady pod tou konstrukcí na té cestě ležel kluk, ten dělník a měl nohu, kus nohy vlastně dole. Jsme pomáhali těm doktorům ho zachránit, naložit do té sanitky. Zachránáři, myslím, už tady nejsou. Ta jsou to nejde vidět, jsou tady jenom ti od těch dráh. Vrtulník lítá vlastně tady od policie, fotí to z vrchu. A já myslím, že teď budou vytahovat už jenom ti mrtvé.